Hezký dobrý den. Dnes jsme si na povídání pozvali starostu Duchcova Zbyňka Šimberu. Dobrý den. Hezký dobrý den, mám i divákům. Já jsem tak jako Duchcov zkoumal přes internet a zajímal jsem se, co je u vás zajímavého. Je to město plné tajemství, různých takových jako zajímavých historických událostí, ale jinak jsem našel, že asi 8 tisíc obyvatel. Tak samozřejmě Duchcov má víc než 8 tisíc obyvatel, skoro 9 tisíc obyvatel. Nicméně musím říct, že Duchcov se nachází v Měrouhelný pánvi pod Krušnými horami, je to asi 7 kilometrů od Teplic, takže to každý najde jistě na mapě. A můžeme se pochlubit díky tomu, že u nás zemřel světoběžník, spisovatel a i knihovník u Valdštejnů Kasanova, tak se můžeme pochlubit tím, že jsme v podstatě i město Kasanovy a nejen město s hornickou tradicí. Kasanova, svůdce žen, tak bych si tak jako představoval, že jste si v Duchcově všichni podobní, když máte stejného prapředka. Tak, já nevím jak kdo, ale snažíme se samozřejmě neudělat hambu svému předkovi. Jinak, co tak může takovému městečku dělat radost, nebo co vás naopak trápí? Pojďme asi nejdřív k těm optimistickým věcem. Změnilo se to hodně za poslední léta, kdy vy jste ve funkci, a to už je teda poměrně dlouho, co vy jste ve funkci. Tak změnilo se spousta věcí. Samozřejmě pracuje se na tom postupně, nejde to všechno tak rychle, jak bychom si třeba všichni přáli. Nicméně snažíme se využívat určitě dotačních titulů, ať už evropských nebo státních. To se nám docela daří a můžu říct, že se nám hodně zlepšily pozovky, komunikace, chodníky, to máme hodně nové. Dětská hřiště jsme dělali, můžu říct, že revitalizace parků proběhly. Jsem rád, že zůstalo u nás střední školství v Duchcově, jsem rád, že máme policii, i když to zní možná směšně, ale i stavy policistů jsou velmi malé, myslím tím českou policii, tak jsem rád, že máme u nás ve městě českou policii, samozřejmě, že máme i městskou. Takže jako celkově opravdu můžu být pyšnej i na naše sportovní kluby, na naše základní školy, mateřské školy a samozřejmě máme vynikající technické služby. My jsme si vás pozvali právě v této době, kdy je to rok od voleb, řada starostů bilancuje ten první rok ve funkci. Vy už jste ve funkci, nebo na radnici, takhle když řeknu na radnici, buď to jako místo starosta, nebo jako starosta, už vlastně 20 let. Jak to vidíte? Bylo tam něco za tu dobu, kdy jste si říkal, tyjo, že já jsem do toho šel? A nebo to byly tak jako radostné roky? Tak ono je to chvilku lepší, chvilku horší. Někdy si říkáte, že litujete toho trošičku, že jste do toho vůbec šel, ale zase někdy tím, že se vám podaří ty práce a jsou ve městě vidět. A hlavně to poznají lidi, kteří třeba chviličku v tom Duchcově nejsou, pár let a přijedou a pak vám řeknou, tady se toho spousta změnilo, tak z toho máte obrovskou radost. A to vás zase nakopává k tomu, abyste potom pracoval furt dál. Starostové nebo primátoři v těch opravdu velkých městech se asi nepotkávají tak často se všemi lidmi jako starostové menších měst. Co tomu říkají lidé, když se s nima třeba potkáte v hospodě na ulici? Bojíte se mezi lidi? Tak to se nebojím, to jako opravdu ne a jsem mezi lidma rád a je to potřeba. Já teda si myslím, že je naopak potřeba nesedět v té kanceláři na zadku a posílat si maily nebo telefonovat, ale opravdu je potřeba mezi ty lidi jít, být i na těch stavbách, byť tam samozřejmě máme místo starostů, pod kterého spadají dneska investiční akce, tak je dobré být mezi lidmi a slyšet jejich názor, i když někdy ten názor není úplně takový, že by vás chtěli pochválit, a to hlavně v době, kdy se zrovna v jejich lokalitě něco staví. Ono potom, když se to dostaví, tak pak tady třeba přijde a řekne, hele, stálo to za to, bylo to dobrý. Ale v té době, když se staví, tak je všechno špatně. Jasně, to tak bývá. Nicméně asi to nejde úplně lusknutím prstu. Vy jste to trošku zmínil, že jste udělali hezké dětské hřiště. Dokonce jsem viděl na internetu, že máte hřiště, kde je spousta pohádkových postav. Je to určeno pro místní, anebo se snažíte nalákat i výletníky a turisty? Tak samozřejmě, především je to určený pro naše nejmenší, který v Duchcově máme. Ať už jsou mateřské školky, anebo je tam chodí maminky, tatínkové, babičky, dědečkové se svými vnoučaty a se svými ratolestmi. Nicméně, když tam přijede škola, školka nebo i nějaký jiný návštěvníci města Duchcova, tak můžou využít všechny věci, které tam máme. Není to jenom dětské hřiště, tenhle ten kout, o kterém jste zmínil, kde jsou ty pohádkové postavičky, tak tenhle ten kout města Duchcova, tak ten skýtá i potom
dráhu na brusle, skýtá tam skatepark, je tam udělaný nové, je tam workout, je tam pump track, je tam toho spousta na to, aby se tam ta mládež mohla v podstatě nějakým způsobem realizovat. Vy patříte do takové té oblasti, kde to ještě donedávna bylo takové neveselé, kousek vlastně za vašimi zahradami už byly doly, nicméně ty jsou rekultivované, takže máte třeba ambici stát se místem, kam budou lidi jezdit na výlety, na dovolenou? Já si myslím, že Duchcov je docela šikovně položený, řekněme, geograficky, protože kousíček je to do Oldřichova na Oldřichovské jezero na Barboru, kousíček je to na sjezdovky, jak říkáme, my máme online dráhu, ale taky máme propojenou síť s ostatními městy mikroregionu, takže se tam dá jezdit na kolech, to znamená cyklotrasy, cyklostezky, i přes tu část rekultivovaných dolů. No a abychom pořád nebyli jenom tak veselé, optimističtí a nevypadalo to, že jsme si vás pozvali, abyste se pochlubil, jsou určitě i nějaké problémy. Je něco, co musíte řešit, s čím byste třeba potřeboval pomoc? Tak pomoc, to se asi tak jen tak nedočkáme, nicméně člověk se musí některé věci taky nějakým způsobem s tím vypořádat. A to je teďka třeba fotovoltaika, protože Evropská unie potom volá potom i vláda České republiky. A ČES vlastně chce vystavět fotovoltaickou elektrárnu hnedka za městem Duchcov, tam, kde byly právě ty zrekultivované výsypky. Takže teďka tam jednáme o tom, aby to zapadlo dobře do krajiny a aby taky samozřejmě nějakým způsobem na to město participovalo. Takže to je dneska v jednání, o tom těžko teďka povídat. Nicméně, co mě trápí hodně, a to mě trápí asi úplně nejvíc, a to je současný obchod s chudobou. A teď se nechci nikoho dotknout, ale ani vlády minulé, ani vláda současná s tímhletím nic nedělá a v podstatě to nechávají plynout, jako kdyby se ta věc neděla. Je to nešťastný, je to nešvar, myslím, že to trápí spousta starostů i primátorů tady u nás v severních Čechách, ale je to stejný na severní Moravě a dnes už je to takový i v Karlovarském kraji. Kdybyste mohl poradit, má to nějaké řešení? Já vím, že tam jde o to, že do soukromých domů se nastěhovávají třeba hůř přizpůsobiví spoluobčané a vlastně stát jim dotuje to nájemné. Asi si pojďme říct, že mít tyhle lidi není úplně levné, protože asi občas ten dům potřebuje rekonstrukci, takže to nájemné bývá vyšší, než je obvykle. Nicméně, měl byste nějaké řešení, pokud byste mohl poradit? Tak já nevím, nechci tady jako radit někomu a je potřeba asi na to asi potom pořádně sednout. Nicméně jedna z těch věcí je, že oni mívají častokrát tam i násobné nájemné. To znamená trojnásobné, čtyřnásobné nájemné, než je v bytech, které jsou městské. A není nějaká regulace někde? Tam žádná regulace není. To je první věc. Další věc je, že tyhle ty lidi, kteří to vlastně provozují a tím způsobem přichází k nějakému zisku, tak by mohli mít, samozřejmě záleží na tom, jak rozhodne parlament a jestli vůbec tím něco bude dělat, tak by mohli mít to živnost, jako každý jiný. Že jo? A těch věcí je dál víc a víc, taky je zodpovědnost za ty nemovitosti. On vlastně koupí nemovitost, nastěhuje tam ty lidi a veškerá ta zodpovědnost padá potom na ty, kteří v tom domě bydlí, ne na toho majitele. A to jsou, jak jste zmínil, většinou buď nepřizpůsobiví, nebo lidi, kteří jsou na tom sociálně špatně. A byť tam jezdí městská policie, byť je pokutujeme, byť je dáváme na přestupky, tak mnohdy na to nemají ani finanční prostředky, aby nám to zaplatili. Takže je to takový nekonečný boj. Máte hodně takových domů v Duchcově? No, pár jich tam máme, řekněme 20. Jak na to reaguje okolí a dá se s tím nějak pracovat? Nemůžu říct, že by všichni ti, kteří vlastní tyhle ty domy, byli stejní. S některými se komunikovat dá a ti si ty svý obyvatele opravdu hlídají, ale jsou mezi nimi takový, s kterými je ta řeč jako dost obtížná a ty o to dávají v podstatě ruce pryč a vždycky říkají, to si musíte vyřešit s těmi mými nájemníky. A to je velmi složité někdy. Ať skončíme optimisticky, je nějaká akce, na kterou byste chtěl pozvat, ať už duchcovské, a nebo třeba turisty, pokud by chtěli přijet, aby přijeli ve správný čas. Tak rád bych je samozřejmě první, co bude, tak rád bych je pozval na rozsvěcení vánočního stromku, což bude na adventní neděli. A potom v příštím roce, pokud bude někdo chtít navštívit Duchcov, tak na Kasanovské slavnosti, které budou a jsou vždy druhý víkend v červnu. Takže všechny srdečně zvu a co se týče našeho města, tak budu rád, když bude město hezké, bude zkvétat a bude bezpečné. Já vám moc děkuji za návštěvu a budu držet palce, ať se vám to daří. Já vám děkuji za rozhovor taky. A s vámi se těším na viděnou třeba i u dalších pořadů naší televize. Ať se daří i vám. Naschledanou.